předsedou Senátu. Jakožto nový senátor, jaké jsou vaše hlavní priority a pocity? Tak určitě by to mělo být reflexe vlastně názoru lidí, kteří nás volili teď na podzim do Senátu, a to z toho důvodu, abychom vytvořili určitou oponenturu a i hráz některým vládním opatřením vládní koalice, která dneska vládne naprosto většinou v poslanecké sněmovně a kde vlastně zamezuje mnohdy i vedení diskuze. A myslím si, že důležité je, aby se tady neopakovala situace, která tady byla ještě za Topolánkovy vlády, kdy tady vládní koalice měla naprosto většinu a kdy tak závažné věci, jako třeba byl Topolánkův baťoh, který postihl 100 tisíce lidí, se ani neprojednával v Senátu. To se nesmí opakovat a myslím, že na to samozřejmě budu taky dbát. A moje oblast je oblast sociální, pracovní věci a další a samozřejmě i média. Takže věřím tomu, že se nám bude dařit dneska v Senátu prosazovat politiku sociální demokracie a na druhé straně vytvářet i vládě jakési zrcadlo toho, co vlastně činí.